Rád bych se šel podívat, jak to nahoře bude vypadat. A chlapci, pojďte na to. Jdeme na dolů, dolů se startuje. Zadnice má svoje, na zem. Na zem. Tady zase podvádí, to je strašné. Domácí nahodí téměř. Vím, že zde Habřezová, to je přes les. Tak a odstartová Vajdžou a Mikola Janováč. Uvidíme, jak jim to půjde. Asi je povinu povzbudit, protože mi to nedá, kdo bude první. Jestli je to narušenu. Dej tomu! Doběhni ho! Přidej! Natahuj to ty kroky. Asi tam jedeš. Madračku máš vedle.